Já jsem v píči. Jak to, že mě do píči může zaměřit, když jsem pod stolem? Nebo zaměřujete ve třelce? Na kurva. Kurva. Dopiš! Dopiš! A to je zmrc, kurvený! To si děláš píču, já myslel, že mě... Ty vole, jsem chtěl udělat takovou tu taktiku, nedívám se na něj, on mě neuvidí. Kurva!